První domácí utkání v kalendářním roce 2018 bude hodnotit obránce Matěj Střítecký, po právu vyhlášen nejlepším hráčem utkání. Dva góly Matěj a prolil si za Duklu i krev, takže pojďme to zhodnotit, jaké to bylo utkání. Myslím, že možná pro oko diváka nic moc, ze začátku to bylo trošku bezbruslení, měli jsme víc šancí, bohužel jsme dostali góla prostě úplně stupidního, kdy na nás jeli, pak jsme nás jeli 2-1 a pak třetí hráč to do brusu ještě dorazil. Naštěstí se nám podařilo rychle dát góla, kdy jsme to vyrovnali, pak jsme šli do vedení, bylo to takový nahoru dolů, nakonec jsme se o to ještě možná zbytečně strachovali. První gól Dukly padl už z kraje druhé minuty, kdy jsi byl autorem, nakonec označen pouze ty, takže pojď popsat tu situaci. Já ani nevím, tam to nějak nahodili, možná z levé strany od střídaček, objelo to celý vál za bránou a já jsem k tomu jenom přijel a třísknul jsem do toho směr brána, spadlo to tam, dostali jsme nějaký pokyny od našeho trenéra golmanů a naštěstí to vyšlo. Pak se tady Litvínov dostal do vedení a ty si srovnával ve 12. minutě, takže to byla další tvoje přesná trefa. Tam jsem dostal úžasnou nahrávku od Nika a obstřelil jsem jejich hráče, myslím, že to bylo o tyčku ještě a ještě jednou to zopakuju, dostali jsme pokyny od našeho trenéra golmanů. První třetina nakonec skončila 3-2, když se podíváme do podrobných statistik, tak zjistíme, že za celou sezonu se Dukle podařilo v první třetině střelit 8 gólů, za celou sezonu, dneska hned 3, takže asi radost. Kéž by to vydrželo, jak na nový rok, tak po celý rok. Poprvé to bylo tady doma, kdy Dukla dala 5 gólů, předtím to byly takové hubenější výsledky, nakonec divočina, dá se říct, až do konce, konečný výsledek 5-4, kluci museli hodně dávat do toho sil, aby ubránili tu závěrečnou powerplay Litvínova. Tak zaplať pánbu, potřebovali jsme takový vítězství ještě se soupeřem, který je nad náma, stáhnout tu díru, tam, která tam vzniká. A na to se nikdo neptá. Vemte si, hráli jsme zápasy v Plzni, kdy jsme hráli super hokej, prohráli jsme. Hráli jsme zápas doma, super hokej, prohráli jsme. Takže to je jedno, potřebujeme sbírat body. Jak už bylo řečeno, ty jsi prolil krev za Duklu, takže vítej mezi ty správné Dukláky. A díky moc. Jo, děkuji.